Ahoj, vítám tě u dnešního videa. Budeme se věnovat rovnoběžníkům a budeme určovat, měřit, měřit, vyznačovat a zapisovat výšky rovnoběžníkům. Nejdřív se podíváme, co tu máme za rovnoběžníky. Víme, že máme čtyři druhy. Čtverec, obdélník jsou první z nich. Tady ale nedají to ani čtverec, ani obdélník, protože vidíte, že vedlejší strany těch čtyřúhelníků nesvírají pravý úhel, takže to nemůže být, nemůže být ani čtverec, ani obdelník. Takže buď toto je kosodelník nebo kosočtverec. Rozdíl mezi nimi je ten, že kosočtverec má všechny strany stejně velké a kosodelník různé. Na první pohled vidíme, že tady ty vedlejší strany jsou různé, takže tohle bude kosodelník, má protější strany rovnoběžné a velikosti protějších stran jsou také stejné. To můžeme ověřit třeba i kružítkem, takže když takhle mám tuhle velikost strany ST, tak je stejná, nebo měla by být stejná e, jako ta druhá. Potom to je tedy kosodelník, ale protože jsem to rýsoval na rychlo, a tak to nemusí úplně odpovídat, tak bereme to jako náčrty, že tady je kosodelník. Pokud bychom chtěli ověřit velikosti stran tady to pasuje, ale vidíte, že tady ty vedlejší strany stejnou velikost nemají, takže je to také jako A tady je velikost úsečky OP, PQ, RQ, OR jsou stejné, takže tady máme kosočtverec. Když se ještě podívám tady, tak VZ, ZY, XY, a VX jsou stejně velké, takže tady máme také jako V každém z těchto rovnoběžníků máme narýsovat, změřit a zapsat obě výšky. Protože budeme vyznačovat obě výšky a ty kosudelníky nejsou nějak zvlášť velké, a protože určit výšku čtyřúhelníku znamená, teda určit výšku rovnoběžníku znamená narýsovat kolmici ke straně, a protože nám budou určovat obě výšky, tak a budeme hledat tedy vzdálenost protějších stran, tak aby jsme tu kolmici měli kde udělat, je dobré si protáhnout velikosti těch, teda velikosti, je třeba si protáhnout protější strany. Takhle bychom vyznačili jednu výšku, ale protože budeme vyznačovat obě výšky, tak si protáhneme o velikosti, ne velikosti, ale protáhneme si obě ty strany, o všechny čtyři, vždycky ty protější jsou o, rovnoběžné. Tak. Budeme vyznačit výšku. Ještě potřebujeme popsat si vedlejší strany, tak tady je strana K, tak budeme výšku na stranu K a výšku na stranu L. Začneme výškou na stranu K, a protože ta strana je tady a protáhli jsme si ji, tak rysku položíme právě na přímku, která vznikla protažením strany KL. A víme, že kdekoliv můžeme tu výšku udělat, Dovnitř se nám úplně nevejde, tak já tu výšku vyznačím vedle toho kosodelníku. aby to šlo možná i tímto způsobem. Tady je místa více, takže tu výšku vyznačujeme jako vzdálenost z rovnoběžek tam, kde je místo. A tohle je výška na stranu K. Dali jsme kolmeci ke straně A, tak tady je výška na stranu K. Já ji tady zapíšu, výška na stranu K a rovnou ji změříme a je to 29 mm. 29 mm. Vyznačíme i tu druhou výšku a to bude výška na stranu L. Rysku tedy položíme na tu přímku, na které leží ta strana L a udělám kdekoliv v kolmici. Tady zrovna je místo, můžu tu výšku udělat tady anebo nebo ji můžu dát také mimo. Je to jedno, ta výška je všude stejná. A protože jsme dělali kolmici ke straně L, tak tady máme vyznačenou výšku na stranu L. Je to kosudelní, tak ta výška bude každá jiná a je to 25 mm. Takže prodloužili jsme a udělali kolmice. To znamená kosočtvorec OPQR. Opět začnu tím, že si protáhnu ty protější strany. Vzniknou mi tady jedna dvojice rovnoběžek a druhá dvojice rovnoběžek. Pojmenuji si dvě strany, ke kterým budu dělat ty výšky, ty kolmice. Takže mám stranu O a stranu P. Začnu výškou na stranu O. Znamená to, že udělám kolmici ke straně O třeba tady. A je to vzdálenost těch dvou protějších stran. Tak, protože je to kolmice ke straně O, je to výška na stranu O, její velikost. Směříme a je to 4,2 cm. A máme výšku na stranu O. Druhou výšku a vyznačím jinou barvou, teď ji uděláme rovnitř, takže se může stát, že když někdy uděláme kolmici k jedné straně a pak té straně vedlejší a umístíme ty výšky uvnitř toho kosočtence nebo kosodělníku, tak se nám takto protnou, ale to vůbec nevadí. Tady zeleně jsme vyznačili výšku na stranu. Výšku na stranu P. Výška na stranu P rovná se, změříme velikost, tak nám vyjde 4,2 cm. A protože ty výšky k jedné straně a k té straně vedlejší mají stejnou velikost, tak je to jenom důkaz toho, že to skutečně je kosočtverec. Tahle jinak ta výška samozřejmě mohla být vyznačená, nemuselo se nám to křížit, tu výšku jsem mohl vyznačit třeba tady. To by měla stejnou velikost výška na stranu P. I tady je to 4,2 cm. Zrovna tak tu výšku na stranu O jsme mohli vyznačit tady, a pak by se nám ty výšky nekřížily, Výška na stranu O stačí vyznačit jenom jednou. Je to vzdálenost rovnoběžek a ta je všude stejná. Tak jdeme na kosodelník VSTU, protože budu dělat kolmice protáhnu si velikosti těch stran, když tady ty strany jsou dostatečně velké, ale když potom vybíráme, kde umístíme tu výšku, tu kolmici, je dobré mít dostatečně dlouhé ty rovnoběžky. Máme potom připravené udělat v podstatě kdekoliv. Tak popíšu si dvě strany, ke kterým budu dělat kolmice, takže budu mít stran V a tady bude strana S. Takže najdeme nejdřív výšku na stranu V. Takže rysku položím na přímku, na které leží ta strana V a můžu udělat tu výšku třeba tady. To je zase kolmice ke straně V, protože proto je to také výška na stranu V. Velikost výšky na stranu V změříme a je to 34 mm. Udělali jsme výšku na stranu V, teď uděláme výšku na stranu S. Takže rysku položím na přímku, na které leží ta strana S a posunu a někde vyznačím tu výšku. Může to být třeba tady. Nevadí, že to protíná tu stranu. Tak, udělali jsme kolmici na stranu S. Je to tedy výška na stranu S a její velikost, rovnou to tedy na, na, změříme a zapíšeme 63 mm. A máme obě výšky u kosodelníku VSTU. Zbývá nám ten kosočtverec VZYX, takže uděláme výšku na stranu V a výšku na stranu Z. Ten čtverec je dost malý, tak třeba tady bude důležité protáhnout si. Ty strany, narýsovat si tam ty rovnoběžky, tak aby jsme tu výšku mohli vyznačit, jenom tenkou čarou. Začneme výškou na stranu V, to znamená musíme rysku položit na tu stranu V a vyznačím si výšku třeba takto mimo, to zdálenost těch dvou rovnoběžek, na kterých leží protější strany, výška na stranu V. Výška na stranu V má velikost 2,8 cm. A výška na stranu Z, to je ta vedlejší strana, můžu dát dovnitř, nic tam není, nicím se to nekříží. Takže kolmice ke straně Z, tak je to výška na stranu Z. A velikost výšky na stranu Z. Když změříme, by měla být stejná, zase je to 2,8 cm, protože to je kosočtverec a ten má obě ty výšky stejnou velikostní. Takže to je vše tady k tomu tématu, to znamená k výškám kosodelníku a kosočtverce. Vždycky ta výška toho rovnoběžníku je kolmice ke straně a hledáme vlastně vzdálenost protějších stran. Děkuji vám za pozornost, držím palce, aby se vám to podařilo v pracovním sešitu a těším se na shledanou u dalšího videa. Ahoj.